lidi, vítám vás u třetího dílu Sirenéda. Dneska jsem tady s Dominikem. Čau. Čau. S kým jiným, protože on zase ještě nenašel. Ale jak se můžete podívat za mnou, tak tam zase někdo stojí, ale ne, mě už to přijde podezřej. Já nevím, jestli tam chci chodit. Jako pak půjdeme sem, ale já nevím, jestli sem chci chodit. Kámo, mě se nechce. Ale musíme, jakože... Prostě... Takže lidi, on se nějak posune, jako zkusíme ještě k němu dojít, ale jestli se zase posune, tak to snad není možný. Protože já fakt nevím, co s ním mám dělat. Hej, on se zase posunul, to snad není možný. Dominiku, zkusil teď to dotknout ty. Dobře, omlouváme se za zvuk. Dobrý, já to přestane. Hej, to snad není možný, on se furt posune, dělej, musím se rychle dotknout. Tak, dělej. Takže lidi, on se zase posunul, ale já už nevím, jestli tam chci jít, já už tam asi nepůjdu, že jo? Nepůjdeme tam už, takže jdeme pryč. Takže lidi, on zmizel, takže půjdeme zpátky, doufám, že ho Honzu fakt už nejdeme, protože už to trvá hodně dlouho. Dominiku, stávej! Dělej, stávej! Hej, kámo, co to bylo? Já nevím. Jdeme hledat Honze. To snad není možný. Musíme jít hledat Honze. Hele, já mám pocit, že bude někde tam. Aspoň si to myslím. Doufám, že Honza tady fakt někde bude, protože... Honzo? Honzo, halo! Honzo. Počkej, byl to Honza? Nevím. Jako nevím, mohl to být někdo jiný, ale mě to tak znělo. Jdeme za tím zvukem. Rychle. Tak, tady to přeskočíme. Takže lidi, teda jdeme nahoru. Jsem tady s Domčem, čau. A teda doufám, že už Honze najdeme, protože jako, jak jsme slyšeli ten zvuk, to bylo někde tady. Jako, zkusíme jít nahoru. Jo. Počkej, ale kudma to bylo. Tady. Tady je nahoru. Jak nedivte se, co je za mnou, jako zvuky Domča tam je. Takže... Hej, já už nemůžu. Můžeš furt, Domčo? A teda, jdeme se podívat nahoru. Jestli tam náhodou nebude. Takže... Jako už jsme v půlce, ale já fakt doufám, že tam Honza někde bude, protože už ho hledáme dva díly, že jo? Že jo, Domčo? Jo. Tohle je třetí a říká se do třetice, že jo, dobrý, ale to taky je vždycky pravda, tak to nevím, jsou tady trny. Jau. Takže už jsme v půlce kopce. Jak říkám, zachlubujeme nahoře. Jestli si pamatujete, tak jsme tady s Adamem byli na té čertí skále. Tohle je ta čertí skála. Protože si myslím, že by tady Honza teoreticky mohl být. A i ten Sirenhead by tady mohl být. Že, Domče? Takže jdeme nahoru. Já už vidím konečně světlo, už budeme nahoře. Ale furt nejsme nahoře. Ale já chvilku budu. Jo. Prosím, Domčo, doufej, že tam bude Honza. Doufám. Nebo aspoň Sirenhead, aby jsme ho chytili a on nám to řekne. Tak, tady to je furt zarostlý, takže musíme jít nějak opatrně. Takže lidi, my už jsme nahoře, společně s Domčem, že jo? A teda jdeme... Honzo? Hej, to bylo někde blízko, kámo. Navem si kameru. A půjdeš ho hledat, dělej. Hej, já už ho vidím, kámo. Honzo? Je, čau kluci, konečně vás vidím. Sirenhead je blízko. Jako kde je blízko? Tady někde teďka. Já jsem myslel, že už tě ovládl nebo něco. No, ale já jsem vás nemohl najít. Není právě, že taky tebe ne. Ale jsem rád, že jsi s náma. Pojď, prosím. A jdeme společně dolů.
Jo. Hej, konečně jsme našli Honzu. Honzo, my jsme tě hledali 2 díly. Nepamatuješ si třeba, že by nás hodil? Ne? Tak to možná ani nebyl ty, to byl třeba ten převtělený Sirenhead. Tak jako nemusel jsi to být ani ty. Tak, no, ale konečně tě vidíme a náš úkol je chytit Sirenheada. Kde byl naposled Honzo? Já jsem naposledy to tady odnesl, pak mu tady zmlátil a šel tam někam dozadu, ale já nevím, jako no. Ale tam... šel dozadu a pak jsem ho viděl zase dole. Jo, ale tam to končí, takže musel jít dolů, tam to končí totiž. Takže šel dolů, takže... Jo, jenom si pamatuju, že jsem ztratil telefon, nenašli jste ho náhodou. Jo, našli, návem si ho. Dík. A teda jdeme lovit Sirenheada, musíme ho prostě najít. Aby nám řekl něco víc. Samozřejmě ho chytíme. A uděláme to samý, co s Honzou, že jo? Ať si to zaslouží. Takže lidi, teď už jdeme dolů radši, co kdyby tady fakt za náma byl ten Sirenhead, tak by nás hodil a to by nebyl příjemný, že jo? Takže radši jdeme. Hej kluci, ale fakt dělejte, nebo co když já už ho slyším, jako. Takže on je někde blízko. Hej kámo, dělejte, do prčic. Konečně tě Honzo, do prčic. Konečně tě Honzo máme. Tady jsou trny. Dělejte. Musíme pospíšit. Rychle dolů. Kámo. Konečně jsme našli Honzo. Ty krásu, dělej. Jsme konečně dole. Hej lidi, tam je Sirenhead. Kámo, zdrej! Kámo! Hej, musíme si naplánovat plány, jako chytíme. Kámo. Honzo, já jsem věděl, že tam je. Já už jsem slyšel ty zvuky. Já taky. Čelejte. Já si myslím, že jsme mu zdrhl. Je tam někde. Fuj. Tak, teď jak chytíme toho Sirenheada. Musíme se naplánit na plán. Jako asi bude rozumný prostě víc lidí. To natáčíš? Jasně. Tak to dáme na sebe nějak, ne? Jako já si myslím, že bychom mohli tento díl chytit. Ale teda příští díl chytit. To už musíme chytit. Že jo, Honzo? Aha. Už ho musíme chytit příští díl. A příští dílem to podle mě i zakončíme. Protože už ho chytíme, to vám garantuju, že už ho chytíme. Jo, ten... Prčec! Kámo, ten... Ne, nezvětšuj to. Nezvětšuj to. Dobrý, už to drží. Jo, dobrý. Honzo, ty úplně... Není, to bylo strašně blbý, když to takhle uděláš. No, tak to je teď srozně blbý. Proč jako? Jdem se na to dívat, jdem tam blbě vidět. No počkej. Hele. Ten Sirenhead, ten... Hej kámo, ten Sirenhead je tam na skále. Jdem, snad že nás nevidí. Takže lidi, dejte tady hodně lajku. A my ho příště chytíme, že jo? Jo. A to už snad zakončíme, takže doufám, že se vám toto videjko líbilo, jestli tak zanechte odběr, like, však to znáte, a teda zatím čau! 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 Yeah. Čau!